Ahoj. Zbohejme. Skvělá práce. Díky, cizinče. Louis Lumière, vynálezce, August, můj bratr. Lucky Luke, kovboj, koník, skokánek, kůň. Právě jsem natáčel medvěda, jak vypícháme z úlu. Z úlu? Dělám s tím pochyblivé obrázky. To je kinematograf, vaše filmová kamera. Když se to bude v Americe líbit, máme před sebou skvělou budoucnost. Budoucnost? Jak to? Můj brata si asi myslí, že lidé budou platit za to, aby viděli jeho filmy. Chtěl by se spodívat? Kam pak cestujete, slečno? Jsem Bertina, tam kam všechny dámy. Jedeme do Hollywoodu, znáte to tam? Ach, jistě, je to na západě, poblíž oceánu. Budu se koupat bez plavek. Koníku, pojedeme s těmihle lidmi. Moc z toho o Americe nevědí, takže je doprovodíme až do Hollywoodu. Sakrblé, tu krávu si musím natočit. Taková ztráta času. Krávy jsou stejně nudné v Americe, jako u nás ve Francii. Co? Žijete? Ano, ale musím říct, že americké krávy jsou divné. Byl jste tak moc statečný, tak smělý a tak mužný. Hollywood. Jestli hledáte zábavu na úrovni, tak jste na špatné adrese. Lochelné, dva salony. Jsem si jistý, že jeden z nich nedovolí předvést moje představení. Bratři Lumièrové tady se sarží. Když to zkoušel naposledy, tak ho polili dychtem. Hej, pozor! To bylo dobré. To bylo chrostné. Dámy a pánové, nevidíte, že tahle show je strašná? Zasloužíte si kvalitní zábavu. Ne tak nahlas, všichni tě uslyší. Nebo já, Louis Lumière, rozsvítím vaše šifoty kouzelným filmem. Můj kinematograf je tisíckrát lepší než tahle vaše patetická hloupost. A nechtěl bys nám předvést mrtvé představení? A vy jste kdo, nekulturní cizinče? El Carnegie, majitel tohohle podniku. Mí zákazníci mají rádi živou zábavu. Příští atrakcí dnešního večera bude raketový muž. Takže si můžete ten svůj kine hloupo něco zase odnést. Vyprovoď ty pány venčeku. Dobrá rána. Jdeme na to. Já jsem expert umlený zvaném box. Vodu s příchutí kovboje já nikdy nepiju. Co bude váš bratr dělat? Zkusí štěstí v tom druhém salonu přes ulici. Ahoj, chlapečku. Nevíš, komu patří ten chlepotník? Tvojitému Billovi tátovi. Rád bych si s tvým tatinkem trochu promluvil. Kde je? Je naproti přes ulici. Pere se tam. A, tady už jde.
Jsem dvojitý Bill, rád vás poznávám. Chtěl bych, abyste tu předvedl představení s tou svítící věcí. Je to kinematograf? Jo, to je jedno. Jestli to Carnegie nesnáší, pak já vím, že mně se to líbit bude. Mám rád novinky. Nerad vás ruším, ale pustíte mě už? Pomož tomuhle muži se vším, Johnny. Hned jsem tu. A proč se ještě nic neděje? No a jen počkejte, to si uvidí. Potřebuju plátno, ale velké plátno. Dobře, a teď plakáty. Co dnes dávají v Santa Monice? Citrus monograf. Jste se to kinematograf? Co pak Američani neumějí číst? Dnes večer je představení s pochyblivými obrázky. Neboj se, Jacku, tohle bude opravdu úspěch. Dobrý večer, dámy a páni. Malibu Salon je hrdý, že vám může představit následující atrakci. Uvidíte jedinečného, unikátního Jacka Raketáka. Je to jednička, že jo? Slabota! Počkejte! Počkejte, to se jenom rozežívá! Co umějí ty pohyblivé obrázky? Hýbají se. Chceš vědět ještě něco? Vezmu si jeden lístek, madam. Chci místo někde vepředu. Malo lidí. Nevadí, začneme. Pohyblivé obrázky. To se nikdy nechytí. To se nikdy líbit nebude. Výborně! Výborně! Co? Baví se? Tak bude válka. Neboj se, uchvátíme je. Já nevím, šéfe, připadá mi to hloupě. Vidíte, jak jsem říkal, úspěch. Ještě nekřič. Vzpomínáš? Ne, to není ono. Zapomeň na jogu, Jacku. Mám nový plán. Uděláme to takhle. Ty budeš žití a odůřit. Skvělý plán, šéfe, ale rozvažte mě. Jeden, prosím. 50 centů. Raketák stál jen 10. A půjete mi? Řiď opatrně. Já myslel, jakože můžeme začít. Schazněte. Kam jsem dal ty zápalky? Tolik hřevo kvůli sedí, mamografu. Tak jak to jde? Ale jo. Je, to je realismus. Ta atmosféra. Úplně to cítím. Logisty je obvyklé, že plátno hoří.
No, vlastně ne, Luku. Hoří všichni ven! To jsou jen zvláštní efekty, kam bychom chodili. Protože hoří i nábytek. A to bylo poslední představení. Skvěle, Jacku. Jestli mě Lucky Luke pozná, jsem ztracený. Zůstaň tu. Mrknu se tam. Už tady není voda? Co musí kuň vytrpět, aby se mohl napít? Oh, by vyprála. Tak to byla ale zábava. Já osobně jsem byl vyděšený k smrti. Prapáda, neužil jsem si tolik od té doby, co jsem přestal se zápasy v bahně. Já věděl, že to skončí špatně, jako vždycky všechno. Podívejte se na ty plameny, měl bych si je natočit. Oh ne, nechal jsem tam kameru. Schořela na škvarek. To se ještě uvidí. Nemůžete dovnitř, je to nebezpečné. Já tam běhnu! Johnny, chlapče, ty jsi prostě hrdina jako já. Promiň ti, můžu položit ta vědra? To bylo bezva. To bylo skvělý. A když si pomyslím, že to bylo jenom za 50 centů. Vypadá to, že máme úspěch. Udělám ze svého salonu biograf. Ne, to nepůjde. A proč ne? Nemám co promítat, moje obrázky schořely. Uá, jedeme domů do Francie! Možná ne. Pořád mám ještě pásky. Když natočím film, můžeme to hostit. Tak, Jacku. Jestli chcete, abych hrál bezhlavou ženu nebo kouzelnou kachnu, tak si musíte najít jiného hlupáka. Ne, ne, neboj se, není to nic takového. Od této chvíle upouštím od staré živé zábavy. Mýl jsem se s tím City menografem. Ten výmysl z nás může učinit boháče, takže jsem se rozhodl, že ty a já ho dostanem. Koupíme ho? Jacku, asi máš trochu zmatek v tom, jak pracují podvodníci. Prober se, my tu kameru prostě ukradneme. Co váš bratr dělá? Čeká na příští vlak, natačí remake. Další vlak jede o půlnoci. Místní si raději berou dostavník, je to rychlejší. Dostavník? Říkal jste dostavník? To je ono, natočíme přepadení dostavníku. Přepadení dostavníku? Hloupost. Lupiči by nikdy neprozradili svoje plány a nenechali by se natočit. Tak můžeme do té loupeše zapojit herce. Tak dostanu tu koupel, nebo ne? Dneska mám schůzku. Uděláme kamerové zkoušky. Jste skvělý typ na roli šerifa. Ahoj, Hřebečku. Bertino. No ahoj. Co ty tady, krásko? Stůjte. A co tu mám dělat? Být sám sebou, hrdinou. A pohyb. Tak dost, já nejsem herec. Jsem osamělý kovboj. Určitě je to náladový muž, že? Miluji náladové muže. Ještě někdo chce být hercem? Vypadám snad jako herec, Francouzi. Slyšel jsem, že hraní je mnohem těžší než práce. Nepojedeme do Francie? Platím 10 centů za den. Dobře, a kdo chce hrát lupiče? Ale já nechci. Nebuď tak skromný, Jacku. Všichni jsme tě viděli na jevišti, takže víme, jaký jsi skvělý umělec. Odvedeš prvotřídní práci. Ano, pane Lumiere, tu máte jednoho věrohodného lupiče pro ten váš silný telegraf, nebo jak? Je to kinematograf, ale stejně přijímám. K
kdo další by si zahrál v mém novém filmu? Já nechci, šéf, já myslím, že jdeme jenom ukrást kameru. Ale to jo, ty tupče. Jakmile budeš hrát hranou loupež, tak najednou budeš sám za sebe. A ta dobře zahraná loupež už nebude jenom zahraná loupež. No tak. Mám nápad. Co kdyby hrál kočího dostavníku? S těma dvěma v záběru by mi to slušelo. Abych řekl, pro tuhle roli se mi srovna nehodíte, ale měl bych tady něco pro vašeho kone. Koník skokánek? Vždyť neudrží ani pistoli. Promiňte mi to. Tady jsou ty zbraně. Kam patří? No na stůl, krek vysítám. Fifi, chci, abyste vypadala velmi vytešeně a stála u pana starosty co nejblíž. Obvykle u mě stojí blízko on. Kdy mám začít zpívat? Nikdy, je to nemý film. A kde pak je můj lupič? Já už jdu. Pověz mi, chlapče, pro koho jsou ty zbraně? Ty jsou pro hrdinu. To budu já. To bylo schválně, víš? Slyšela jsem, že budeš hrát lupičského koně. Ano, není to pěkná role, ale doufám, že mi to půjde. Já budu hlídat Carnegieho. Chci, aby ty si dohlížel na Jacka. A jak se asi na něj mám dívat? To mám snad šilát? S ním to bude v klidu, není moc silný. Ale neboj se, kovboji, budu na něj opatrný. Ale já mluvil s koněm. Všichni na místa. Dobře a akce... Až po vás, pusinko. Haumre! Jak to, že ty ženský říkáš pusinko? To nebyl můj nápad, zlato, to bylo ve scénáři. Můj manžel nebude říkat tuhle repliku. Dejte mu jinou roli. Tak to může chrát kočího. Jo, ale místo mě bude hrát starostu. Co takhle, Fifi? Má tvář jako kobila, ne? Radši kobila než stará herka. Tak já vám ho zahraju. Počkejte chvilku, je to můj dostavník, takže si zasloužím hrát starostu já, ne? Člověka neho významu nemůže v žádném případě hrát nějaký kočí. O čem to mluvíš? Starostové jsou politici. Prosím za prominutí, odmítám tyhle poznámky. Vy v tom svého bratra necháte. A proč ne? Mohli by tedy pevnout špatně, jako vždycky. Tak, můžeme začít. Dobře, všichni na svá místa. A co mám dělat já? Vy jste ten lupič. Zamaskujte si a počkejte, až dvojitý Bill, co hraje šerifa. A kdo řekl, že dvojitý Bill hraje šerifa? Je to můj dostavník, já bych ho měl hrát. To se budem převlíkat. To doufám. Vypadáte opravdu hloupě v tom oblečku. Neříkejte o mém kostýmu, že vypadá hloupě. Proč ne, stejně jedi malé. Velikost není všechno. Na to vás, chlapci, užijem. Tak poslouchejte, já chci zpátky svůj. Nemám zpátky, že se nechá urážet. Vlastnou zbarové zpěvačky. Já jsem, že to špatně dopadlo. Promiňte. Ten šátek, ty blbej idiote, sundej si ten šátek. Tohle je přepadení, takže ruce nahoru, protože mám na spoušti svůj rozehvělý prst. To není špatná replika, ale nemyslíte, že trochu přehrává? Je to prvoplánový herec. Tohle já teď nehraju, to je skutečné přepadení, takže dejte všichni ruce vzhůru. No je lepší a ty mi dej kameru. To není ve scénáři, co to děláte? Jenom improvizuju. Ale já taky. Ty v tom filmu nehraješ. Netrefil ses, seš mimo kovoj. Dal jsem tam slepé. Počkat, to není moje zbraň. Ne, já mám tvoji zbraň. A v ní jsou ostré náboje. Takže já si teď vezmu tu kameru. Dají se s ní vydělat peníze. A ty peníze budu vydělávat já a ne ty. Ustup. Sbohem, cucáci! Uvidíme se v kině! Jedem, Jacku! Hije, jedeme, kotíku! Hije! Jacku, čas na tvůj výstup. Ha, dobrá práce. Chyť Carnegieho. Myslím, že to bude lehké. Ha, jsme v bezpečí? Aha!
Moje kamecha! Luigi! Proč to vždycky všechno špatně skončí? Promiňte, pardon, pane. Veďte mi tu kameru Lumeniere nebo vašeho bratra zlochtám, až vás nakonec pustí. Promiňte, omlouvám se, pardon, jen procházím. Promiňte, děkuji. Konečně. Nesnáším, když se tohle stane. Je konec, Carnegie. Oječné, udělejte to znovu do záběru. La diligence tragique. To je francouzský kovbojský film. Dobrá návštěvnost? Ano, skvělá. Všechno šlo docela hladce. Kdybys tam nedal ty slepé nápoje, tak by to cenzura nepustila. A jak se jmenuješ, chlapče? Ford, pane. Johnny Ford. Určitě to u filmu dotáhneš daleko. Můžeme to spustit, ale kde je Luke? Vypadá to, že bych měl jít. S Bohem. Au revoir. Budu na tebe myslet, krásko. Výhodně, skvělý! Ten Lucky Luke má docela dobrý styl. A vypadá dobře. Ale je to špatný herec.